potřebuješ nejmít 12 lidí, každýho si jenom fíkl. Sotva ho pustili z lokvu. Je tu někde den. Jo, čeká tamhle za rohem. Plánuje obří kšeft. Ty zas něco chystáš, co? A co jde? Osmi místná sum. Je čas, jdeme na to. Zjistěte, jak se mi nabourali do systému! Dennyho parťáci. Ve čtvrtek večer na Nova Cinema.